Tak čau, tady Tarek Michal, vítám vás u 191. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, když jste poznali z názvu, tak dokončíme hrát. Já jsem tam hodně makal za kamerou, tak jo. Čili já se pouštím stopky, dneska máme úterý 1. května, teďka je půl desátý dopoledne, tak stopky běží a můžeme se jít asi na to mrknout, takže no, byl stream. No vlastně ne, nebyl stream, vlastně minulý díl to jsme byli hledat ten houbový biom, takže nebyl stream, stream byl předtím ještě. A jsem o tom trošku mluvil, říkal jsem, že jsem tam trošku hrál, že jsem postavil ty vnější stěny, to tady bylo na ceduce napsaný. Myslím, že jsem to ve streamu smazal. A dneska, teďka před natáčením jsem tam dodělal patra, jakoby vnitřek jsem dodělal, takže se to může mít asi ukázat. Všechno už tam měl my, všechny ty shulker boxy, takže já se můžu asi rovnou portnout, takže Waypoint. No, to je blbě vidět, já jsem možná měl zvolit jinou barvu, no to je jedno. Jo, a vypušte jediný, tak už tam nic neviděli. Kde jsou? Tady. Off. Až se to trošku naštve, já jsem řekl, že tady jsou ty š... Jo, výborně, chakrboxy tady jsou, dneska budeme využívat tenhle ten. No, takhle je to dodělaný, ale zbytek vám zatím neukážu, vypadá to teda celkově takhle zvenku. To teda vypadá celkově. No, a zbytek vám ukážu, jak se tam budeme dostat, protože dneska bych chtěl udělat tady nějaký most a nějakou cestu k tomu, plus dodělat tam schodiště, aby jsme to měli propojený, to uděláme hnedka teďka na začátku a pak pravděpodobně tady budeme dělat nějaký ten mostík s tou cestou. Tak jo, no. Či můžeme jít asi na to, takže já si tady vezmu ten. Jo, tenhle to je, tenhle ten shulker box, nasadím si brnko zpátky. Jinak je tam osvícení, takže nic by se tam nemělo spawnovat. Testoval jsem to, že jsem si dal i noc, ale mělo by to být všechno dobrý. Tak, takže určitě si tady vezmu schody. Teď si vezmu takhle, ještě tak 400 ještě třeba. Tak, zatím ho tady necháme. Teď ho nebudeme potřebovat, ale nebo prostě nějaký schodiště, bude to klasicky nějaký schodiště, nějak bych se s tím asi nepiplal. Takže, hop. Má to teda, pokud se nepletu, kolik to teda má pater. Má to teda, tady je první, druhý, třetí, čtvrtý, takže má to teda pět pater celkem. A no, jak jsem to tam udělal, uvidíte, až se tam dostaneme. Budu ukazovat takhle postupně, jak se nám budeme dostávat. Doufám, že se vám takhle ta hra zvenku líbí, ještě uvidíte, jak bude vypadat. Že zevnitř třeba potom, no. Aha, já jsem se zrovna trefil takhle blbě, tak to ne, počkejte. To ne. Musím udělat trošičku jinak, čili... Sakra. My to tady uděláme. A jsme se zrovna tak blbě trefili. Kolo tam je široký, to je myslím. Takhle, čili bychom to trošku posunuli, ty schody, že by byly tamhle v tom rohu. Kony vyjdou. OK, takže malinko fail na začátek hnedka, kde jsou ty schody tady. Dáme to takhle z těch, nejš tady taky ty vodě. Jak to je vlastně široká ta věžička na té straně? Já jsem se chtěl trefit nějak tam takhle do toho, takže musím tady takhle těsně u vchodu, OK. Tady nějak těsně od vchodu, či to by bylo někde tady odsaď? No to si skopnu až na konci, že to bude postavený, stejně jich tady bude víc. Já jsem si možná měl naznačit už nějaký ty díry, kde bude to schodiště. Vážně. No ty vole, zase to položím takhle blbě, co to bylo? Teď mi to navíc ještě ke všemu spadlo dolů, že to musíme stejně nic jí skopnout, takže. Ne. A co se děje, ty vadě? Tak, no konečně. Šš. No. Hop. Hop. Teď to tady prokopnu.
A prostě to vyšlo krásně. Ještě opravíme tenhle ten jeden schod. Tak já, že tady jsme v prvním patře, takže tady je jako nějaký průchod. Já jsem dal schody. Tady nějaká místnost, tak. Tu se dá jít sem, tady je to okno, to nebudu zasklívat, to bude takhle otevřený. Tady je takhle další průchod, tady je další nějaká místnostka. No, tady to takhle je. Tady jsem takhle udělal okno, aby se nám dalo koukat. Tak, takže to jsme v prvním patře. Tady někdo by chtěl, až tak začal to další patro, no další patro, další schodiště, takže hop. Dneska to mám v plánu udělat celkem dost, uvidíme, jestli to stihneme. Pravděpodobně tu cestu zase budu dělat v timelapse, ať to skutečně nezdržu. Možná ten timelapse bude nějaký prostříhanější, uvidím. Takový nápad, jak by to mohlo vypadat, ten mostík, tak se nám bude líbit. Už tady to bude sranda, protože tady jsem u zdi. Už. Sakra, ani jsem spadl. Ale jo, snad to vyjde, ty jo, musí kámo, musí to vyjít, ale dobrý, vyjde to. Hop, a dokonce jsem ještě ten jednu řádek můžu vrátit, šup. Ten to zase skopnout ty pomocný. Tak, pomocní schody dole. Teď tady jsme ve druhém patře. Tady to je takhle. No co se dá sem projít, tady je nějaká chodba. Tady je takhle chodba a tady už jsme v těch jednotlivých věžičkách, tady je nějaký nádcimbuří, tady je jedna věž. A tady jsme ve druhé věži, a co tady takhle je to otevřený. Tady je ta takhle další chodba, která tady takhle je ta ukončená, to je jenom spojnice. Tak jo. Okej, okay, čili teďka, že to možná nepletlo, tak bych to udělal tady na druhé straně, nebo to bude udělat na té stejné straně zase, když tam moc místa není, a to udělám tady. Takže nějak takhle, hop. A to se tady musíme prokopnout. A to je jednoduchý, to je rychlovka. Krásně jsme to odhadli. Tady jsme v dalším patře, to je myslím úplně stejný jako mám to předchozí, jasně zase takhle cimbuří, věžičky. Koukám, že bude noc. Já se skočím skopnout dolů tyhle ty schody a sebral jsem na poslední, jo. Dobré, a teďka jdeme do už posledního patra, ne? Jo, do posledního patra. Tady takový trošku budiště, ty jo, ale co už tak. A tady postavíme do posledního patra, tam to je jednodušší, tam totiž už toho tolik není, takže tam je jednodušší se do toho trefit, tady prostě jenom můžu kdekoliv začít stavět. A když už stavím takhle po těch stranách, tak uděláme ji tady na straně. Ne? Nice, krásně jsme to zase odhadli. Skopnu ty schody tady dole, se tady nehyzdí, tak dobře. Okay. A tady jsme teda v posledním patře, to je ta další místnost a tady je takhle jedno velký okno a tady se dají takhle do každý z těch posledních vrchních věžiček. Tamhle koukáme tam dole svícení, čili to ještě skočí a svítí tady ty spodní. OK, čili takhle to teda vypadá, jsme tady ve výšce, je to něco přes 100 bloků, výška, takže Y, čili what? Jo, jasně, dobrý, nic, jenom to tady osvítíme. Jo, to je vlastně součástí plánu. Takhle, tady to nemělo být vůbec přístupný, to je dobře, takhle je to. Prostě jsem říkal, co to tady je, proč mi to nevychází. A dobrý, to je součástí plánu. Sem se nemá chodit. Když dá se sem dostat samozřejmě, jak vidíte, ale chodit se sem správně nemá. To je nepřístupný tyhle ty vršky, tak jo. Takže já skočím vyspat. Pravděpodobně si aj postel přesunu někam sem dovnitř.
nějakého z těch pater a na mozaika viděli, to tam vážně krásně svítí. No počká se, do toho chci uklidit ty věci. Kámen jsem třeba ani nepotřeboval. No. Jo, to se snad vejde. Dobrý, vejde. Já se skočím vodný, pravděpodobně do toho nejvyššího patra, asi bych to viděl. A zase něco jede, ty vole, houká to. V tom nejvyšším patře, jo. V tom nejvyšším patře, nebo ne? Jo, jsme v nejvyšším patře. Chvilku bude trvat, no. Říkám, doufám, že se vám ten hra tady líbí takhle. Že se vám doprostřed kráme nějaký řádek torček, ať na přejete takový tmavý ten střed té místnosti. Dobré. Takže. Říkám, že jsem pácnu postel. Vedle ní dáme krafťák a sem dáme ty truhly, hop. Sem uklidíme všechen tenhle ten nepotřebný. Nepotřebný věci. A i spíme se, hop, spíme. Dobře. Tak jo. No a já si myslím, že se asi můžeme vrhnout na to další, že já si tady vezmu ty shulkerboxy, plus případně i tohle, to se možná bude taky hodit. A jdem se vrhnout na další část tohohle projektu, což je přístupová cesta od portálu až sem. No samozřejmě bych teoreticky ten portál mohl přesunout sem dovnitř do hradu, ale se bojím, že už by se mi buglo v té cestě. Kdyby by v tom nedru se buglo, ale že by to bylo někde úplně jinde. Já se sem takhle někam plásnu ty shulkerboxy. Vidíme, kolik toho využiju, toho matroše. Dobře. Jo, a nejdřív bychom se to asi nějak rozvrhnul, takže jak to uděláme? Pojedeme takhle po té hory, dáme třeba tunelem? Nebo uděláme takhle mostíka? Nějak takhle prostě uděláme hop a doleva most. Přemýšlím, jak to udělat, co chci udělat. No, každopádně to asi bude trošku delší. Máme natočeno 12 minut. Viděl bych to tak, že určitě tady začneme kopat tady takhle. Asi to uděláme takhle. Asi jich nedělal tunel. Jenom si tak to je zvláštní přece jenom. Tenkrát se moc tunely nestavěli v tom středověku. Už nevím, jestli tady to je nějaký středověký hrad, ale budíš. Mít aspoň nějaký pomocní bloky. Tak nám teďka při stavbě toho schodiště docela chyběly. Ach jo. Na chvilku jsem to jenom podržel. A koukám, že se asi budu muset brzy opravovat lopatu, zase ty už moc nezbývá. Mrknu, kolik tam je durability? No, 370 jako. A to jsem teď, že jsme teďka skopali jenom tenhle ten kousíček. A trošku jí to už ubralo, protože tam bylo víc. Schválně, kolik tam bude teďka. Takže kupu tady ten řádek. No, 360 jako. No, protože to bude na opravu lopaty, tohleto. To už, aby mě za chvilku praskla. A jako přijít o se ukračovou lopatu, již jako samozřejmě bychom si mohl udělat novou. Enchantovaných knížek mám hodně, ale i tak jako. Dobré. Co možná tady takhle skopnu jeden řádek. To není hnedka takový useklý, takže máte tady taky trošku prostoru kolem té cesty. Takže tady ta tráva půjde dolů, dobré, je dá, jo. Tak jo, no a tady se mi udělá ta truhla sakra. Vezmu si ty stonebricky. Cestu bych pravděpodobně dělal ze Stonebricku. Uvidíme, jaký ještě k tomu zvolím další materiál. Most ještě popravdě netuším, jak ho udělám. Ale říkám, cestu bych dělal aspoň ze Stonebricku.
Takhle ten střed, po kterým se bude chodit. Uvidíme, jak rozvrhnu ještě ten zbytek. Kytka se mi tady nezamlouvá, takže půjde pryč. Tak jo, dokončím tady to, zapnu ten timelapse. Ještě teda popravdě nevím, jakou tam dám k tomu hudbu, ale to ještě uvidím. No a zítra tady ten díl má být podle rozpisu, takže koukáte na to, takže to není zase tak nic novýho. Tak ale se mi to nepovedlo. Tak dobré. Jo, že to bychom měli. A tohle toto vystačí, určitě ty z toho umbriky. Bohužel to nevíte tady na to, na to jedno. Jsem si tady možná mohl to druhou nechat, no jistě se ještě skočíme uklidit, zapnu ten timelapse a pokračovat se s tím rodil, po mně se nejdřív udělám to, že si tady postavím tady tu takhle základní cestu a zbytek nějaký ty designové věci toho mostu, jako třeba pilíře budu stavět až později. Uvidím, jestli to vůbec dneska všechno stihnu. Takže jsme měli. Dobré. Jo. Takhle tady to zaroste, toho se nebojím, to je úplně v pohodě. Jo a budu potřebovat, já se ještě jen skočím k portálu. A potřebuji se podívat, na jaký souřadnice se tam vlastně potřebuji dostat. Doufám, že to je v jedné úrovni, ty vodě. Ale to je jaká, tady to je 77. úroveň. Prostě ten portál je ve stejný úrovni, že není vejš nebo níž. To mě trošku skřížilo. To mě trošku dělalo čáru přes rozpočet, a teď to nebudu obíhat, takže hop. Pre? Tyhle, to je hodně vejš. To je o hodně vejš, ty krása. 80, no. To je někdo 83, ne? A vlastně 83. Jaj, se mi nelíbí, bo tady musí být někde schody, ale teď tak uděláme až tady ke konci. A pak bych to viděl i tak, že si tady někde potom uděláme nějakou budku kolem toho portálu. No, dobré. Bude načtený, takže to zmizí, to se nebojím. No, uděláme tady potom taky nějakou budku kolem toho portálu, ať není takhle otevřený ve volné krajině, že kdybych se někdy přišel v noci a byl tady creeper, tak by se mi to nelíbilo. Dobré. Ty opatu to si ještě tak udělám za kamerou zase. Dobrý, tak jo, takže já jsem se vám nemrkl na ty souřadnice, no něco si teďka udělám ve střihu. Teďka podle videa, tak jo. Tak jo lidi, čili já zapnu timelapse, užijte si hudbu, užijte si timelapse a můžeme jít na to, takže za momentík.
Thank you.
Tak jo, jsem zpátky, podle stopek ten timelapse jsem točil přesně 8:30 minut, přesně, že ten se tady právě běhl nahoru, aby to bylo přesně těch 8:30. Tak ano, a chtěli jsme na tu dobu postavit teda takhle tu cestu. Takhle no, tam jsme tam museli přesunout malinko portál přemístit, asi odpadneme o 3 bloky, no a pak jsme tam ještě dodali nějaký železo, aby se ho mohl rovnou zapálit. Říkám, že by v té jeskyni nebylo žádný, no tak by jsem prostě začal tady někde prostě kopat šachtu dolů, až bych prostě nějaký našel, no. Tak jo, no. Jinak už jsem si vymyslel, z čeho budu mít ten most, z čeho to bude. Bohužel však žádný z těch materiálů tady nemám, čili to si ještě tak udělám už za kamerou. Tak jo, no, či já doufám, že se vám tady ten díl líbil. Pokud tam zapadete ho hodnotit, rád se až ono se mi přečtu. A no, do příštího dílu to postavím a v příštím díle si ukážeme hotový finální projekt hrad. Finální tady ta poslední část, postavit teda ten most tady takhle. Tak jo, no a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.